Dámy a pánové, já vás vítám do vašeho videa a dneska tu máme další TikTok reakci, tentokrát na ironický memečka, neboli prostě na nějakou funny kompilaci. Tentokrát nebudem cringeovat, tentokrát doufejme, že se aspoň trochu nasmějem a snad si zlepším aspoň náladu od minule. Natáčím další TikTok reakci, protože minulá měla nadprůměrný počet lajků, nějakých kolik tam bylo, skoro 80 lajků, takže jebička, moc krát děkuju. Pojďme pro tohle video udělat takových aspoň 55 lajků, co vy na to? To zní jako dobrý deal, ne? Můžeme jít na to. Jenom mi řekni prosím, proč je zrovna on na musicly. Proč? Jaká koča z Fortniteu? Kamo, je v pohodě? Ty se tam mě skočil, mě... Borec prostě volným pádem letěl do hajzlu, řekl si ne, já radši ty vole, než abych natáčel musicly, tak radši skočím mé držkou napřed. Ještě to, ty vole, to jsou tyhle propojení duety, ty vole. Ne, promiň, ale tohle patří spíš do cringe kompilace, jo? Tohle to neberu jako... To je spíš cringe než funny. Borec jí fakuje. A máš to! Ježíš, Fortnite Dance tam ještě rozděl. Kam zase tenhle song? Ten tam je furt, ale. Borec mě skočil po hlavě do mobilu. OK, proč ne? OK, Borec si dal záležet. Kamo, a ten... What? Kamo, Borec mě skočil po ní. Sledujte. Borec se rozeběhl, má že... ZAR! Ježiš, co to je? Ježiš, to jsou tyhle půlený duety. Z tohohle soho mi jde hlava kolem, ale jsou vtipný. Tohle si mám rád. Pojďte se na to podívat. Já říkám, tohle se půlený duety jsou fakt geniální. OK, Borec si řekl, že prostě... Sere na to, Spider-Man. Kam proč všichni z toho ale videa vždycky skáčou z okna nebo ze schodů nebo ještě na mobil. Zase nějaký fuckboy. Kámo, kdybych chtěl udělat TikTok, tak udělám přesně to sami. Vezmu si toaster, zapojím ho do zásuvky a hodím ho do vany, vole. Ne. Mohl bych natočit musicly, co ty na to? Tak co uděláme? Vychčiju se do videa. To je jak ten Borec, který natáčel, jak měl strašně views. Jak natáčel prostě vlog a u toho prostě šel na záchod. Ty vole, to bylo tak rok 2013 a to bylo golden. No, proč? Proč? Nějaký gamer prostě, Borka si, že jde dělat, že je gamerka, ani nemá zapnutý PlayStation a Borec prostě, že holka, ty seš prostě blbá.
Ježiš, to je super. Proč zase, ne. Borka, abych vás uvedl do obrazu, tak říká prostě, že nějakou story, kdy prostě šla na záchod, bylo prostě všude pochcáno, nevím, jestli to byl někdo její přítel, někdo, tak prostě borec vzal a vychtěl se všude, jenom ne do toho záchodu. Proč? Dělá takovýhle video, dobrý, haha, je to vtipný, ale chceš to pak uklízet. Ok, pojď, zase nějaký flex, ježiš. Kámo, teď tenhle, ten napravo má nabouchanou ruku, jak já. Mně se líbí, jak se prostě vzali i ty gameři, ty CSko oddaní hráči, prostě se vzali na ten music nebo TikTok a šli udělat i na ní prostě tuhle tu parody. To je geniální. To je fakt dobrý, jo. Jaké zemětřesení. Kámo, to je... Nedělejte si sradu z tlustých lidí, jo? Ne! Proč? To je ještě horší než ty tlustí lidi! Můžu tohle dál bez internet? Počkej, ta paní... Jak to, že má internet? Jak se dostala prostě k musicalu? Mi vysvětlete, tato paní, co prostě reálně brečí o jídlo, tak škebrá, nebo... Tak prostě škemrá na musicly, nebo co? I kill people I like. I don't feel sad. I don't feel anything. It's a filthy world we live in. I'm helping. Kam teď jsem chtěl mít nějakou narážku, že ta holka je bát celkem divně, ale ten borec to vzal za mě, takže super, nemusím to říkat já. Hey Mason, are you ready to go eat? Hey, is it cool if I bring my sister? No, dude, it's bro time. Yeah, she can come. Oh, I just wanna. So you guys, if you wanna shout out, if you guys want to do it with me, then I shout you out already. Come on, girls. Mám dost na tému, to je tak geniální. Takže se mějte krásně a u dalšího videa se mějte. Ahoj!